žádná tajuplná stavba. Ve skutečnosti polorozpadlá chatrč, kde na nás zemská přitažlivost a světlo zkoušejí nevysvětlitelné triky. Jakoby zde jakési záhadné síly pokřivily samotné přírodní zákony, v tomto podivném a současně odlehlém koutu může každý návštěvník spatřit na vlastní oči jev, který zamotá člověku hlavu a vzdoruje logice i zdravému rozumu. Od roku 1930 přicházejí návštěvníci z celého světa k tomuto jedinečnému centru tajemné energie, kde se lahve koulejí do kopce. Smetáky zde sami stojí a lidé vypadají, jako kdyby se během několika málo kroků zvětšili a zase zmenšili. Na podivný charakter místa upozornil poprvé v roce 1930 John Lister, samouk, který se věnoval fyzice a geologii, jenž koupil tento pozemek roku 1918 a během následujících 3 desetiletí tady provedl na 14 000 experimentů s energetickým vírem. Jak ale podotýká Maria Kuprová, majitelka zdejšího domu záhad, sahá znalost této podivné zóny mnohem hlouběji do minulosti. Indiáni o tomto místě věděli mnohem dříve, než sem dorazili běloši. Vyhýbali se zdejším končinám, neboť jejich koně sem nechtěli vstupovat a indiáni sami tuto oblast prohlásili za zapovězené území. Mezi Listerovy objevy patří zdánlivé zvětšování či zmenšování předmětů nebo osob při pouhém pohybu přes vír směrem od severu k jihu. Podle Listera je tento jev způsoben expanzí nebo kontrakcí molekulární struktury, jakékoliv hmoty procházející siločarami víru. Lister sám je nazýval liniemi strachu. Tento podivuhodný jev se opakuje znovu a znovu do současnosti. Mark Cooper zde provádí dnešní návštěvníky víru. Sami vidíte, že to prochází kousek nad její hlavou. Temeno její hlavy by bylo asi tak zde, pod kořenem mého nosu a očima přesně pod mojí bradou. Vidí to všichni, že? Teď vykročím vpřed a vy si se mnou vyměníte místo. Tak podíváme se na to. Jsem teď ještě výš nad její hlavou. Vlasy na jejím temeni jsou nyní přibližně na úrovni mých úst. Vidíte to všichni. Oči má asi tak na úrovni límečku mé košile. Takový pohled se nám naskytne, když půjdete směrem k jihu. Tehdy dochází k fyzikální expanzi a vy se zvětšujete. Ve skutečnosti vás ale ani neubylo, ani nepřibylo. Vaše molekuly jenom ve vztahu k okolí trošku narostly. Kdybyste nyní vykročili sem na sever, dojde ke zkrácení a vy se zmenšíte. Zatímco toto podivné divadlo je působivější při pohledu na vlastní oči, nežli prostřednictvím kamery, působí nejzajímavější skutečnost, že změnu výšky návštěvníci nejen vidí, ale rovněž cítí. Teď chci, abyste vykročil vpřed, zatočil se kolem vlastní osy a pověděl mi, zda skutečně cítíte, že došlo ke změně vaší výšky. Už samotný fakt, že se díváte jiným směrem, mění vnímání vlastního těla. Ano, směřují více dolů. Takže jste opravdu cítil na své ruce proměnu vlastní výšky. Ano, bylo to tak. Je to zábavná zkušenost, i když trochu zneklidňující. Přijel jsem sem se svojí manželkou. Měří asi 1,60 m a já mám tak 1,80 m a ona byla v jedné chvíli skoro větší než já. Opravdu to pak cítíte, když dáte ruce k sobě. Opravdu cítíte ten pokles. Mohl jsem to srovnat podle plošiny, na které jsme stáli. Je to opravdu zajímavé. Tato podivná změna velikosti je zaznamenána na fotografiích, na kterých jsou porovnáváni 4 lidé zdánlivě stejné velikosti. Stačí ale, aby si vyměnili místa a jejich velikost se změní. Vyskytuje se zde ale ještě záhadnější jev. Stačí vejít do domu záhad, ačkoliv on sám není příčinou žádného ze zdejších podivných jevů, ale pouze jevištěm pro řadu podivných zážitků. Jakmile se ocitnete uvnitř, naklání se tělo nečekaně v podivných úhlech k severnímu magnetickému pólu, bez ohledu na úhel podlahy. Zdá se, jako kdyby tady gravitace působila naopak.
Mám tady skutečnou skleněnou láhev, kterou používám, protože sklo nelze žádným způsobem zmagnetizovat, takže teď, když vykročím vpřed a budu koulet láhev z kopce, měla by se kutálet dolů tak dlouho, dokud nedorazí až k jeho úpatí. Tam zůstane stát, je to tak? Jakési nepochopitelné síly v této zóně způsobují, že se láhev opakovaně koulí do kopce v rozporu se všemi známými přírodními zákony. Tyto podivné události dokáží přesvědčit dokonce i ty návštěvníky, kteří sem dorazili připraveni popřít všechno jako pouhou iluzi. Pracuji jako konstruktér a přijel jsem sem přesvědčený, že dokážu zdejší teorie vyvrátit a odhalit příčinu jevů, jenže to se mi nepovedlo. Není jsem tady už po třetí a pokaždé je to stejné. Mám bohaté konstruktérské zkušenosti, jenže když se vám láhev kutálí do kopce, člověk začne chápat, že jeho osudy a soudy a odhady prostě nejsou správné. Užijeme si vždycky hodně legrace, když sem dorazí nějací technici nebo inženýři, hodně jich sem jezdí z Německa. Často reagují naprosto extrémním způsobem. Energie, která se projevuje v této zóně, se ale neomezuje pouze na Zemi. Hlášení o chybně fungujících přístrojích letadel během přeletů nad tímto prostorem naznačují, že zdejší podivný jev zasahuje až vysoko nad úroveň terénu. Pokud sem přilétnete v letadle, které se bude pohybovat ve výšce 15 kilometrů, vyřadí vám to přístroje. Lokalita se nacházela i na starších leteckých mapách, myslím před rokem 1972. Další a další návštěvníci, kteří sem přicházejí, mají při vstupu do víru podivné pocity. Přesně tak. Když jsem vstoupil do budovy, cítil jsem se naprosto dezorientovaný. Nešlo o to, co jsem viděl, ale o pocit. Nevím, měl jsem divný pocit v žaludku. Ano, jakmile jsme vyšli z domu ven, cítila jsem se naprosto v pořádku. Když jsme byli uvnitř, měla jsem jakýsi tupý pocit. Překvapení, které vír nabízí, nekončí ani s odchodem návštěvníků. Na fotografiích, které zde během návštěvy pořídili, často nacházejí podivné anomálie. Objevují se na nich podivné světelné efekty, aniž by je bylo možné něčím vysvětlit. Pokud ale jde o skutečné objasnění existence tohoto ostrůvku podivné energie, pravdu se možná nikdy nedovíme. Až zlověstně působí, že Lister jen několik málo let před svojí smrtí spálil všechny poznámky, které si udělal za 30 let výzkumu. Stalo se to ještě v době studené války. Možná tehdy objevil něco, nač podle jeho názoru nebyl svět připraven. To už ale nikdy nezjistíme. Co naopak víme, je existence mnoha dalších podobných vírů na americkém západu. Podle Listera existovalo podobných míst v této oblasti dokonce 7. Také místa jako vír v Sedoně se mohou pochlubit dlouhou historií v tradicích amerických indiánů. A rovněž ony neustále fascinují a překvapují badatele, kteří se vydávají tímto směrem. O překvapení zde není nouze. Podle některých lidí bylo na těchto místech cosi zlého. Já sama ale mám dobré, nikoli špatné zkušenosti. Lidé sem mohou přicházet a prožívat podobné pocity, jako kdyby meditovali. Nevíme, co to je, ale cosi se zde děje. A mnoho lidí tu vnímá silové pole nebo silné energetické pole. Bortící se gravitace, pokřivené světlo, anebo podivná záhadná energetická pole. Ať je již příčinou všech těchto jevů provokující naši mysl cokoliv, jedná se nepochybně skutečně o existující úkazy. A návštěva místa, kde se vyskytují, představuje bezesporu dobrodružnou výpravu do světa za hranicí podivného. Popel popelu. Prach prachu. Lidské tělo je přes všechnu komplikovanost křehká.